Vítám všechny diváky Hry.cz u naší pozvánky na vysílání v 15. týdnu. Moje jméno je Tomáš Krejča a jak jste si všimli, jsem tady ve sportovním oblečení. Není to nic překvapivého, protože jsem se právě vrátil z pražského půlmaratonu, který se mi podařilo zaběhnout v myslím pěkném čase 1 hodina 37 minut a 52 vteřin. Důvod, proč vám to říkám, není, abych tady nějak machroval nebo abych dokázal, že jsem velký sportovec, ale spíše proto, že existuje řada paralel mezi tím, co pro vás každý týden připravujeme, a mezi tímto sportovním výkonem. 1 hodina a 37 minut, to je například čas, za který si můžete poslechnout jeden díl našeho diskuzního pořadu Hápot. Ostatně nejednou na trati jsem si říkal, že by bylo fajn si vybrat jeden z těch legendárních a klasických dílů, abych si ukrátil dlouhou chvíli mezi jednotlivými kroky. Inu, nestalo se, zapomněl jsem, ale vy to udělat můžete, až si třeba budete sami zaběhat, nebo až se zúčastníte nějakého dalšího pěkného závodu. Ovšem, Hápot, to je páteční záležitost. Tradičně se scházíme v pátek dopoledne v redakci, abychom diskutovali nad herními tématy, probrali nějaké to retro rutiny a tak dále. Do té doby nás čeká ne snad půlmaraton, ale skutečný maraton vysílání a já jsem tady dnes od toho, abych vám řekl, co chystáme, abych vás pozval na ta jednotlivá živá vysílání z našeho hraní, diskuzní pořady a vůbec všechny materiály, které pro vás připravujeme. Začněme od pondělka. V pondělí se určitě dočkáte tradičního teaseru, oblíbeného kratičkého spotu s nějakým vtipným nápadem a především s opravdu propracovanými a kvalitními rekvizitami. Ovšem, co je důležitější, v pondělí se také po čtvrté vrátíme do světa SimCity. Vyžádali jste si to sami, přáli jste si to, ostatně řekli jste si i o to, abychom založili redakční region, kde se můžete sami připojit a kde můžete stavět svoje vlastní města v kooperaci s redakcí. No a my se právě na tenhle ten redakční region podíváme. Najdeme v něm samotné městečko redakce, které má teď nějakých 250 tisíc obyvatel, ale i řadu měst dalších a některá rozestavěná velká díla. SimCity Let's Play číslo 4 teď očekávejte v pondělí, krátce po obědě, respektive v brzkých odpoledních hodinách. Na úterý pochopitelně nachystáme opět vidcast. Jeho téma vám ale v tuhle chvíli neprozradím. Jisté je, že to asi nebude téma běžecké nebo atletické, protože těch sportovních videoher, které by se atletikou zabývaly, po hříchu mnoho nebylo a ty skutečně dobré, zábavné a trvanlivé mi se daly spočítat na prstech jedné ruky. Ve středu naše vysílání bude pokračovat. V úterý totiž vychází hra, která v sobě spojuje jak retro, tak i aktuální záležitost. A to je něco, co v našich let's playích nemůžeme minout. Nehovořím o ničem jiném, než o HD remakeu Age of Empires 2. Klasická real-timeová strategie, která zpracovává rozdílná období historie a která proslula nejen tedy svým zasazením, nejen vývojem v průběhu věků, ale zejména fantastickým multiplayerem, se dočká nové předělávky do vysokého rozlišení, možná že i s nějakým vybalancováním jednotlivých stran konfliktu nebo jednotek. No a my budeme mezi prvními, kdo Age of Empires 2 HD otestují a vy se budete moci seznámit s tím, do jaké míry je tahle klasika ještě relevantní a aktuální a do jaké míry vás bude bavit i v konkurenci real-timeovek, které vyšly za posledních 10 či 15 let. Čtvrtek, den, kdy mnoha z vás už v práci dochází dech a nejenom tedy v práci, je to takový nějaký 15-16 km toho půlmaratonu, nám dech rozhodně nedojde. A upřímně doufáme, že ani vám a že se budete v hojném počtu dívat, protože ve čtvrtek budeme vysílat hned dvakrát. Krátce po obědě to bude opět retro. Já osobně pilně trénuju nejenom na svoje běžecké závody, ale také na tyhle ty retro maratony a jedním z nich bude hodina hraní Prince of Persia. Klasická plošinovka, kterou mnozí z vás znají od A do Z, milují, kteří mají projitou opravdu od první úrovně až do té 12., která je rozdělena na dvě části. A vy se budete moci podívat, pokud mi to samozřejmě půjde, na některá ikonická místa, jako jsou střety se zrcadlovým princem, jako je tlustý Jafar v 6. úrovni, anebo ten hnusný zákeřný Jafar, který neútočí v úrovni číslo 8, a to není zdaleka všechno. Let's play Prince of Persia bude potom následovat ještě aktuální let's play, ve kterém se Petr Štrkr v podstatě na vaše přání a na vyžádání pustí do hraní Slender the Arrival. Pokračování úspěšného freewareového hororu Slender the Eight Pages si troufá nebo dává za cíl stát se jedním z nejděsivějších titulů herní historie. Dopředu tady Petra trošičku omlouvám, pokud u hraní bude vykřikovat a pokud bude zalézat pod stůl a třást se strachy,
a vyhlašoval hnědý poplach, příliš ho za to nehaňte, na vině je samotná hra. No a teď už se můžeme obloukem vrátit k tomu, co jsem říkal na začátku. Pátek na víkend a na vaše všechna možná sportovní, ale i nejen sportovní snažení vás vyzbrojíme klasickou hodinu a čtvrt hodinu a půl trvající diskuzí v našem pravidelném hápodu. To jsou naše pořady, které budeme vysílat, ale pochopitelně to není všechno. Hrej.cz nabízí vedle videí také články, nabízí také aktuální novinky, nabízí trailery z her, které si můžete prohlédnout. A kromě mimořádně zajímavého rozhovoru s tvůrci z World of Tanks ze společnosti Wargaming.net si budete moci přečíst ještě recenze aktuálních titulů jako Cities in Motion 2 a preview na hry, které jsou teprve přípravy a které už mají nějakou svoji pracovní verzi nebo prošly úspěšným Kickstarterem. Sledujte hry.cz, sledujte naše videa a bavte se s námi.